Posloucháte dopolední radiožurnála. Dneska mluvím s Miroslavem Donutilem. Děkuju za to vlídné přijetí tady v prostorách České televize. Přeju pěkný den. Já jsem rád, že jsme se mohli setkat, protože to setkávání v dnešní době je velmi problematické a tak se do toho klidně můžeme pustit. Sedíme v místě, kde zasedá Rada České televize, tak si troufneme říkat věci, které by Rada České televize ráda slyšela. Já bych se s váma chtěla bavit o narozeninách. Teďka jsem četla, že se chystá kniha s Petrem Čermákem, takže 70 uzlíků na provázku života, že by. Já nevím, jaký název pan Čermák zvolí, ale po zkušenostech z první knížky, kterou jsem s ním měl, musím říct, že mě to příjemně překvapilo. Já jsem upřímně řečeno nečekal, že napíše tak dobrou knížku. Oslovil spoustu lidí a sám jsem se divil, kolik lidí mu vyšlo v ústrety a odpovídalo na ty jeho otázky. A myslím si, že stejného principu se dopustí i v té druhé knížce s tím, že bude doplněna o řadu mých osobních zážitků. A pocitů a prožitků z mého života. Jaký nazval, to nevím. Jestli to bude těch 70 zlíků, bylo by to logické. To znamená, že si tam přečtu o prožitcích a zážitcích, s kterými Miroslav Donutil nikdy nešel ven. Možné to je, dokonce bych řekl, že určitě je to pravděpodobné, protože já jsem nahlédl do svých diářů, které si pečlivě vedu za celý svůj dosavadní život, a těch posledních deset let, protože těch 60 uzlíků už vyšlo, jsme zmapovali pomocí těch diářů a tam se mnohdy vyskytují věci, které samozřejmě ne tak úplně byly ventilovány. A ten diář tady náhodou sebou nemáte? Ten Diář tady sebou náhodou nemám. No, protože já jsem už o něm někde četla a pochopila jsem, že to je velmi sofistikovaně vedený Diář do nejmenších podrobností, třeba včetně počtu repríz nějakých her v divadle a tak dále. To je docela velká kniha, ne? Při vašem vytížení? Tímto způsobem jsem Diáře vedl až do nějakého roku 1989, kdy se stala taková ta významná událost v našem životě. A od té doby jsem zjistil, že už nemám na to, abych vedl tak podrobný diář dostatek času, neboť jsem se musel věnovat úplně jiným věcem a rád, protože jsem hodlal přispět k té změně co největší měrou a od té doby ty diáře jsou úspornější, jsou malé a mají jednu specifiku, jedno specifikum a sice to, že ten diář vyrábí určitá výrobní společnost, která už ho vyrábět přestala a díky známosti s jistou paní, která vedla papírnictví v Brně, jsem měl možnost na její osobní prozbu do té firmy dostávat neustále stejný diář, přestože už nebyl ve výrobě, ale v malé množství ho pro mě a taky pro kolegu Br poločka, kterému jsem ho vozil neboť používal stejný, vyráběla. Teď je ta situace komplikovanější, protože paní, která vedla to papírnictví, už ho nevede a já budu muset zajet do té firmy, pokud budu chtít mít stále stejný diáříček a poprosit je, aby nadále vytrvali v tom vydávání. Ale nejsem si úplně jistý, jestli k tomu dojde. A v podstatě chci říct, že ten diář je teď vedený jenom už zkouška, představení a osobní život. Takže už jsou tam jenom takové, jako řekl bych, tak, takové jednoduché, jednoduché, údaje, ze kterých já zpětně, když se do toho podívám, vyčtu, co se skutečně dělo. Takže si tam píšete, i když jdete na ryby, nebo máte posezení v s přáteli, přáteli v Brně. Ano, přesně to. Je to tam zapsáno jednou větičkou, která se akorát vejde do toho formátu. Miroslav Donutil je dneska hostem radiožurnálu. Tenhle týden bude mít životní jubileum. Bavili jsme se o té knížce chystané, kde by mělo být zachyceno posledních deset let vašeho života. Byl to velký fofr? Dá se říct, že byl. A vždycky jsem říkal s takovým pokorným úsměvem, že bych měl trochu zvolnit a že bych už trošičku měl ubrat té práce. A ani jsem netušil, jak život nachystá vždycky bez vlastního přičinění to, že se to skutečně stane. A to, že jsem teď zvolnil, je na snadě, protože teď zvolnili asi všichni. Tak vlastně došlo ke zvolnění takovému, že de facto už tři čtvrtě roku jsem si pořádně nesáhnul na práci, kterou mám rád. Nesetkal se s diváky, které mám rád Až škrtl jsem asi 130 představení, čili v tom diáři je neustále psáno zrušené představení tam a tam. A nic jiného tam nenajdete, kromě pár údajů o tom, jak jsem točil třeba s Jiřím Svobodou nebo s Olmem Omerzu, a nebo jak jsem se připravoval na to, či ono, protože jsem doplňoval vlastně své scénáře pro budoucí představení, která doufám přijdou. A ty diáře, které budou následovat, ty následující leta, budou trošku chudší. Já jsem si právě chtěla zeptat, jak jste to zvládl, protože vy, když jste měl nějakou debatu se svojí ženou, tak jste jí řekl: Budu chodit do lesa na houby, na ryby s kamarádama a na golf, a ona vám řekla: Fajn, tak to jsou čtyři dny, a co budeš dělat ten pátý. No a teď vlastně, když se to rozvolnilo takovýmhle brutálním stylem, stačilo to? Tak teď už tu starost nemá, neboť všechno to, co jste tady vyjmenovala, jsem skutečně dělal. A navíc to byla neuvěřitelná doba v tom marazmu. Pozitivní v tom, že jsem našel tolik času setkávání, na setkávání s rodinou, že jsem si to vůbec nedokázal představit. A v tomhle ohledu to byla velmi cená zkušenost a velmi krásná zkušenost, ale pouze v tomto jediném, protože o to ostatní jsem stejně jako všichni mí kolegové přišel. Dokument k vašim 70, nám dokument Georga Agatony ten jste točili teď během covidu? Ten jsme točili v létě, kdy si všichni mysleli, že už nikdy nic nebude. A my jsme věděli, že to asi nebude pravda, ale to za prvé, ale za druhé nám to umožnilo natočit ten dokument. Takže. Podle zpráv, co jsem slyšel od vašich kolegů, novinářů, kteří se mnou dělali rozhovory předtím, neboť já jsem ten dokument dosud neviděl, yeah. například z pana režisera Georga Agatoniky Adise, který mi to telefonoval z Athény, a to na rozdíl od vás vyslovit umím, neboť jsme spolu vyrůstali kdysi před 60 lety v Brně a řecky jsem se naučil, neboť jsem v tu chvíli, kdy jsme s Georgem vyrůstali, nebo taky s Jorgosem, nebo taky s Jorim, nebo taky s Jorim, jak Chcete, tak jsem zrovna tenkrát měl vztah s řeckou zpěvačkou Tenou Elefteriadu, takže já jsem dokonce řecky mluvit musel a zpívat se musel a bylo to velmi, velmi, krásné obohacení mého, mého života, to, že jsem se tohle řeč a přístup k životu naučil. Tak já jsem neměl možnost zatím vidět ten dokument, nevím, co tam všechno je, krom toho, co jsem si vědom, že jsme natočili spolu, ale koho všeho oslovil a kdo tam všechno je, to se dozvím v sobotu 6. Fakt to nevíte? Ne, nechtěl jste do toho mluvit, nezasahoval jste do toho, netušíte? Ne, vůbec. To čistě byla věc pana režisera, dramaturga, produkce a... To, co oni tam natočili a koho vyspovídali, na to čekám, protože říkám, George mi telefonoval, řekl, nedívej se na to, chci, abyste to viděla až při premiéře. Je to hezké, no tak mu věřím. No. Řekněte mi, a to je malá odbočka, něco o řeckém způsobu života. O takovém tom hezkém řeckém způsobu života. Vy jste řekl, já jsem ho převzal, mně by se to asi taky líbilo. Já si myslím, že někde v pozadí mého života někde v, v, v nějakém dávné minulosti nebo e, někde v předchozích životech, pakliže existují, což se dozvíme nebo nedozvíme, to já nevím, tak e, to někde muselo být. Já jsem tam někde musel žít nebo co, protože kdykoliv tam přijedu, e, tak se cítím tak trochu, e, jako bych tam patřil. A ten způsob toho řeckého života mi naprosto vyhovuje, protože je takový poklidný, tam se nikam nespěchá, je na všechno čas, když je poledne a potom další tři hodiny po něm, tak se odpočívá. Je tam siesta, nikdo nepracuje. Běda někomu říct o nějakou práci, tak vás pošle ke všem žertům, protože v tu chvíli on odpočívá není nutné, aby někam se zapojoval do nějakého pracovního procesu. Rádo se sedí v tavernách společně s ostatními členy rodiny nebo kamarády se popíjí metaxa nebo se pije úzo nebo se dobře jí, jí se ve velkém, jí se dobré jídlo, jí se zdravé jídlo, mnoho nemocných řeků nepotkáte, protože mají nádherný vzduch, krásné moře, mají mořské plody, mají česnek, mají cibuli, mají spoustu kvalitní zeleniny, takže ten řecký život je v podstatě zdravý a pozitivní. Teď jsme byli na malou chviličku s Miroslavem donutilem na dovolené v Řecku. Teda děkuji za to, já už jsem se tam viděla na té pláži. V dokumentu jsou vaši spolužáci z Jamu. Silný ročník. A hrozně mě zajímá téma. Vlastně takových těch hereckých rozcházení se a zase scházení se třeba po těch letech, jestli člověk eh, naskočí zpátky do té mentality těch studentů, já mu a v 45-40 může nastat ještě nějaké pošťuchování, nebo jak to funguje? Je to krásné setkávání a musím říct, že když se setkám s Čmaňou nebo Pavlem Zedničkem nebo svatíkem s Vatíkem Skopalem, tak je to velmi radostné. My se scházíme jako ročník, bohužel nás ubývá a je to asi logické, tak vždycky, když se potkáme, tak máme velkou radost. Je smůla, že se nevyužilo toho, nevyužilo toho potenciálu, který tehdejší Janáčková akademie muzických umění nabízela, protože krom toho, já nevím, kteří spolužáci tam vystupovali, tak se dozvídám od vás a kolegů novinářů, kteří se mnou dělali rozhovor před vámi, kdo všechno v tom dokumentuje, je a už si začínám pomaličku skládat mozaiku, ale je to, je to, škoda, že toho potenciálu se nevyužilo k tomu, aby se natočil nějaký film s těmi lidmi. Vemte si, kdo tam byl. Se mnou kromě Čmaní a Svatí Skopala byl Pavel Trávníček v ročníku, nad námi byl byl Jirka Bartoška s Karlem Heřbánkem, Pavlem Rýmským, Jarnou Vlachem, nad ním byl Bolek Polívka, Eliška Balcerová, Jana Švandová, třeba pod námi byl Olda Navrátil, Dáša Veškonová, později Havlová. To všechno, kdybyste to dalo dohromady, tak by mohla vzniknout docela krásná obsada jednoho příjemného filmu. Když poskočíme v tom dokumentu a ve vašem životě o další epizodu do divadla Husa na provázku, Kdybych vám teď dala talíř a tečku, zatočíte ještě? Pokud by to byl vhodný talíř k točení na tyčce a vhodná tyčka a já měl tu možnost, protože teď žádnou možnost točit talíř nemáme, krom toho, že si s ním můžeme zatočit doma, jak chceme, tak bych to určitě dokázal. To je něco, co nezapomínáte, jakmile se to naučíte a po nás to Petr Schrauffer velmi vyžadoval v divadle Husa na provázku, tak s tím nemůže být žádný problém. K čemu všemu se ta v podstatě dnes už novocirkusová výbava hodila? Je to něco, co je nadstavba herectví jako takového. Už sama o sobě nadstavba byla v tom, že jsme byli vedeni k takzvanému autorskému herectví, což je velké pozitivum, protože vlastně herec, který se naučí text a nějakým způsobem ho odvede na jevišti, je něco jiného než herec, který do toho vstupuje i svým vlastním životem, svými zážitky, svými pocity, svým entuziasmem a svými nápady. A obohacuje to ještě o to, co v tom textu samo o sobě zakleto je. Takže to to, byla jedna, to bylo jedno takové plus. A to, že jsme museli umět tančit, stepovat, že jsme museli umět žonglovat, hrát na nástroje, mluvit cizím jazyky, zpívat, to je další velká nadstavba. A vždycky se vám to hodí. Když jsem vstoupil do sluhy dvou pánů a začal žonglovat pomeranči a, a točit právě ten talíř na té tyčce, tak všichni zírali a říkali, kde se to naučil, jak je to možné. A mnozí tehdejší členové Národního divadla to spochybňovali, říkali, to, to vůbec do tohoto ústavu nepatří. Byla to celá řada velkých sporů o to, jestli vůbec můžeme takovým způsobem prezentovat hru Karla Goldonyho Sluha dvou pánů. A nakonec to skončilo tím, čím to skončilo velkým úspěchem, což i my, kteří jsme to vytvářeli dlouhé měsíce, neboť tak dlouho to trvalo, přes různé peripetie, tak jsme nedoufali. Proč v Brně člověk nemůže dosáhnout toho, co v Praze? Což je věta, kterou říkáte, když se bavíme o vašem přestupu do Národního divadla. Přece jenom Praha je hlavní město naší země a je zde soustředěno všechno to, co může pro herce vést ke slávě, k úspěchu. Jsou zde filmové, velké televizní příležitosti a je zde také divadlo, jako bylo divadlo národní v době, kdy já jsem do něho vstupoval, kde jsem najednou měl možnost stát vedle velkých herců, být režírován velkými režiséry a to všechno, to Brno vlastně nabídno, nemohlo, přestože mě nabídlo něco daleko úžasnějšího, základ pro tu profesi. Všechno to, co jsem se naučil, jsem se naučil v Brně. Všechno to, co v tom Brně jsem poznal díky divadlu na Provázku a díky třem našim geniálním režisérům, už prostě vytvořilo vlastně základ k tomu, abych vůbec do té Prahy přejít mohl. Já když to budu parafrázovat a obrátím to, co jste řekl, tak co tím člověk tím přestupem ztratí z toho, co měl v Brně a ta Praha mu to nedokáže dát? já si nemyslím, že něco ztratí. Moje souvstažnost s Brnem je neustále prodlužována už i tím, že do divadla Husa na provázku jsem se jako host vrátil díky Vladimíru Morávkovi a jeho inscenaci Amadeus, ve kterém hlavní roli hraje můj syn a já hraju Salieriho a znovu jsem se měl možnost vrátit do prostředí, ve kterém jsem vyrůstal, i když v trochu jiné podobě a obklopen mladými lidmi, což je úžasný povzbuzující krok v hercově životě, když dosáhne takového věku. A e, nestrácím žádné Brno. E, Brno ve mně pořád je, Morava ve mně pořád je, kontakt s těmi lidmi pořád ve mně je, protože se s nimi stýkám. E, to, v čem jsem vyrůstal, v čem jsem prožíval mládí, na což Brno bylo ideálním městem za děvčaty z, Brny cho, za děvčaty z Brna choď zpíval, že Brno Pýval. je zlatá loď, tak to všechno zůstává neustále ve mně a ta vzpomínka na to ani nemusí být vzpomínkou, protože je realitou a neustále se s ním můžu konfrontovat. Čili mě Brno nechybí, protože se tam pořád jsem zvyklý pohybovat. Do Národního divadla se chodí ve 40 nebo v 60. Tak v těch 40 to celkem chápu, ale v 60? Ale to už přece vůbec neplatí. Dneska do Národního divadla se jde ve 20, v 25 a hrají tam mladí herci. Je to trochu jiná doba a trochu jiný přístup, ale tehdy, když já jsem šel do Národního divadla, tak tuto větu pronesla Vlasta Fialová, naše vynikající herečka, která byla mou pedagoškou na Janáčkově akademii a řekla přesně tohle, že ve 40 nebo v 60, mazej, mě řekla, to bylo ještě to poslední povzbuzující slůvko. No protože do Národního divadla se chodilo po určitém vyzrálém působení v různých jiných divadlech po celé republice a špičky těch divadel, ať už to bylo z Olomouce, Plzně, Liberce, Hradce, Králové, Pardubic či jiného divadla, byly angažováni po té, co prokázali nějaké své schopnosti v těchto divadlech, jakoby za odměnu, jakoby za zásluhy, jakoby, Protože to uměli, že už byli připraveni na to jít do Národního divadla. Dneska ten pohled se na to změnil a do Národního divadla se chodí začínat. Nevím, jestli to je, či není správně. Vy jste řekl, že jste tam šel, abyste se poměřil s vynikajícími herci, jako byl pan Kemr Hrušínský, Vinklář, paní Jančurová a tak dále poměřovat se s někým, jako jestli jsem lepší, nebo jestli jim budu stačit, nebo jak jste to myslel? To druhé je správné, jestli jim budu stačit. I když jsem byl vybaven větou Petra Šeraufra, běž a ukažím, jo, ale to je, to se krásně řekne a ten Petr, který se se mnou nerad loučil a já s ním taky, protože zanechal v mém životě velkou nesmazatelnou stopu, to řekl jako východisko z toho, že k tomu opuštění prostě dojde, k tomu našemu rozchodu. Protože po 20 letech působení na Provázku jsem nabil dojmu, že už nemám kam dál zpět v tom divadle, že jsem si vyzkoušel už vlastně úplně všechno a že je potřeba se posunout někam dál. A můj přítel Milan Lasica to charakterizoval krásně, řekl, pro první část svého života si si vybral ideální divadlo, pro druhou část si těž vybral ideální divadlo, národné divadlo a urobil si aj třetí významný vynikající krok, že si odišel. Takže to si myslím, že je takové schrnutí v, tom, v, té jedné, jedné větě. A já to taky chápu. Já jsem odejít z Národního divadla dobrovolně chtěl, protože jsem považoval svoji etapu života v Národním divadle za vyčerpanou a chtěl jsem se posunout někam dál. A dneska, kdy po letech, po mém odchodu z Národního divadla, mám možnost pracovat s tím též Michalem Dočekalem, který tam byl mým šéfem v městských divadlech pražských, kde dnes je šéfem, a pracovat s ním na tak skvělé roli, jako je Vili Lomen ve smrti obchodního cestujícího, si to uvědomuju o to intenzivněji, protože najednou zase v tom klubu po představení sedíme s těmi báječnými kolegy z těch městských divadel a je to úplně jiná, okysličující atmosféra, i díky tomu, že v tom národním zrušili ten klub a tam už nebylo kam chodit, ale to proto jsem neodcházel. Že jo? Já jsem odcházel za pocitem změny. Myslíte, že to ještě někdy přijde ve vašem životě? Ještě další odchod za pocitem změny? No, já myslím, že zcela určitě, ale o tom už nebudu vědět. teď jste mě úplně zbavil slova, jo? Tak ale hezky. Jo, už to vidím. Tady krásný citát. A dneska, kdykoliv jedu kolem Národního divadla, pokloním se mu. Fakt? Jakože jedete tramvají a tak jako jemně pokynete hlavou nebo v autě směrem k Národnímu divadlu? Opravdu mě podezíráte z toho, že bych řekl něco, co si nemyslím a co nedělám. Ne, ono to zní tak úplně knižně, jo? Jako až nereálně. To je něco, že si ani neuvědomuji, že jsem to někdy řekl nahlas, hmm. protože to skutečně dělám. Já si totiž nesmírně vážím té doby, kterou jsem v Národním divadle prožil, protože, jak už jsem řekl na začátku, jsem tam měl možnost potkat se s vynikajícími kolegy a to je nezapomenutelné. Ta celá éra v tom Národním divadle způsobená Ivanem Raimontem, protože ten může za všechno, on mě angažoval a chtěl angažovat vždycky, kdekoliv, kdykoliv byl. A když se stal šéfem činnosti Národního divadla, tak první, co bylo, mě nabídl A tudíž jsem byl jeho prvním angažovaným hercem v nové éře Národní Národního divadla a díky jemu jsem vlastně zažil to, co jsem tam zažít mohl a bylo to neuvěřitelně krásné. A to, že vstupujete na půdu a na prkna Národního divadla, kde před vámi hráli ti herci, o kterých se nemusím zmiňovat, protože jich je celá plejáda, jeden úžasnější než druhý, to je velká pokora, velká satisfakce, velký zadosti učinění, velká radost a velká touha uspět a neudělat ostudu těm jménům, která tam byly před vámi a tak e, mám dneska vždycky takovou e, radostnou touhu, když kolem budovy Národního divadla jedu, že se tak jako jemně ukloním, protože e, vůči tomu, e, prostoru, vůči tomu institutu, vůči té značce, vůči tomu národnímu divadlu se vším všude, nebo já si myslím, že národní divadlo je jenom jedno, nevím, proč ještě existují další dvě. Prostě pro mě národní divadlo je jedno a zůstane mi navždy v srdci. A díky tomuto pocitu ten, tu úklonu považuji za samozřejmou, ale takovou mimoděčnou, takovou, kdy prostě vyjadřuju svůj vnitřní pocit. Willy Loman je asi jedna z největších dramatických postav divadelních. Citát: Divadlo je droga doping, něco, co nejde přerušit, zvyknete si na to a nemůžete bez toho žít. Nedovedu si představit, že bych odešel z divadla. Pak jste z divadla odešel a musela nastat nějaká pauza. To vám to nechybilo? Krátká pauza skutečně nastala. A nechybilo mi to, že jsem odešel z Národního divadla, ale začalo mi chybět divadlo jako takové. Ale nijak jsem neusiloval o to, abych do některého z jiných divadel nastoupil a začal tam znovu pracovat jako nově angažovaný člen nějakého souboru v jakémkoliv jiném divadle. Když přišla nabídka od Vladimira Morávka, abych v divadle Husa na provázku, ve kterém jsem začínal, odehrál roli Salieriho, posilněná tím, že Amádea bude hrát Martin, tak jsem neodolal a vůbec jsem toho nelitoval ani na vteřinu, protože to vzniklo něco úžasného, vznikla skvostná inscenace ve které do dneška, pokud budeme moci hrát, a já pevně věřím, že to bude brzy, účinkuju a strašně rád jsem se do tohoto prostředí vrátil. A když potom přišel Michal s další nabídkou na smrt obchodního cestujícího, logicky nebylo možné odmítnout, přestože jsem věděl, že přede mne postavil mrakodrap, něco obrovského, s čím se budu potýkat, co mě sebere spoustu sil a energie, ale to, že existuje někde v podvědomí, ta, řekl bych, lákavá představa toho, že to dopadne dobře a že se mi ta energie vrátí díky reakcím lidí, se stalo. A to je něco, co je tou odměnou za to, že překonáte vlastní lenost a vlastní pochyby a pustíte se do toho boje. A když zvítězíte, tak ta radost potom je několikonásobná. No a kdy to uvidím? Tu e, inscenaci e, smrtopodního cestujícího. No, to se mě ptáte moc. Já nevím, kdy otevřou divadla. Všichni bychom si přáli, aby to bylo co nejdřív. Hmm. Ale jestli se to stane v Dubnu, tak budu samozřejmě rád, když se přijdete podívat, ale e, pokud to bude později, tak vás budu muset pozvat na později. A pokud e, e, už nebudeme dál říkat. <laughs> Velmi hezky mluví ve vašem dokumentu Jan Kačer, který říká, času pak zbývá akorát na to, aby si si všiml, co je na životě zajímavého a co chceš do doopravdy ještě hrát. Říká to tak hezky, že to vypadá, že Jan Kačer ještě od vás něco velkého čeká. Už jsem to dneska jednou slyšel. Už mi to tady říkal kolega Malinda. A tak jsem, říkám, pomalu si začal skládat tu mozaiku těch, kdo v tom dokumentu vystupují a to, že tam je Honza Kačer, mě nesmírně těší, protože vždycky jsem ho považoval za obřího režisera, fantastického režisera. Měl jsem možnost s ním několikrát pracovat a taky vidět jeho věci v Činohráku a vždycky jsem k ním konal neskonalou úctu. Čili čekáli ode mě Honza něco, co bych mu měl ještě předvést, tak v žádném případě nemůžu dopustit, aby se to nestalo. A možná v skrytu duše doufám, že by se to mohlo stát, když by se přišel Honza podívat na premiéru nového českého filmu v režii Olma Omerzu, který se pracovně jmenuje Atlas ptáků. Měl jsem tu možnost včera vidět první projekci pouze s panem režisérem za přísných hygienických opatření a Dlouho jsme mlčeli po tom filmu, pak jsme si oba požduchli lokty a vzájemně si poděkovali. A já jsem byl šťastný, že ta radost z té práce byla oboustraná, ale hlavně, že byla vidět. Mně šlo ještě v té otázce o to, jestli je něco, co vy byste si rád zahrál. Když už člověk se rozhlíží po tom prostoru a říká: Dozral jsem tady prostě do téhle role, nebo nebo spíš jenom jako do nějaké postavy, která, kterou vám může třeba někdo napsat? Já jsem snad nikdy v životě a dost často jsem na to byl dotazován, jestli mám nějaké Přesná, své herecké sny. Já jsem snad nikdy nesnil o něčem. A vždycky mi to splňovaly dramaturgie, ať už provázku, nebo Národního divadla, nebo televize, nebo filmu. A zpětně jsem si mohl říct, sakra, o tomhle jsem mohl i snít. To je docela nádherná příležitost. Už jenom to, že díky těm divadlům jsem měl možnost zahrát si sedm z deseti nejslavnějších světových divadelních postav, což je dárek pro herce veliký. Stejně tak, co se týče filmu na televize, celá řada příležitostí, která mě potkala, byla. V podstatě splněním mého snu, který jsem nikdy nesnil. A to, že jsem teď zmínil film, který jsme právě natočili s Olmem, tak si myslím, že to je dramatická postava ve filmu pro mě do té chvíle zatím nevýdaná. A mám pocit, že má obrovský rozměr a velkou hloubku díky tomu, jak to Olmo pojal, jak byl napsán scénář a jak to zrežíroval a se stříhal. A to jsem ještě neviděl definitivní verzi s hudbou a se vším, co k tomu patří to, že mě čeká další krásná práce, pokud se to bude moci zrealizovat, protože v dnešní době jistého není nic, s Honzou Prušinovským zase po přečtení scénáře se dá tušit, že by to mohlo být velmi krásné a potom taková další výborná příležitost zase úplně z opačného kalíšku komediálního rozměru, seriál, já sice na seriály moc nejsem, je to asi třetí v mém životě, ale tohle je ten klasický 13. dílný seriál s tím jasným vystaveným příběhem od začátku do konce a já tam mám hrát bývalého zvukaře a bedňáka skupiny Katapult, což jako je tak vtipně napsaný a tak, že jsem se chechtal co třetí stránku a to je co říct, protože na tohle já hodně dám, jak když jsem dělal v televizi takové ty svoje pořady, Lucerna, žofín, Baráčnická rychta a tak dále, tak jsem vždycky pozoroval ty švenkry, ty kameramany s těma kamerama, které tam takhle stály a občas to takhle posunuli, že ho tam žádný moc velký práce nemají. A oni tak jako žvíkali u toho, jo? A protože už všechno v životě viděli, od pana Menšíka přes pana Sováka až já nevím po koho, tak je nic nevyvede už z míry. Jo, všechno už to sledují s takovým jako absolutně přezíravým pohledem. A když ten Švenkr při nějakém mém vyprávěném příběhu udělal, tak se jako mírně pousmál, jsem si říkal, tady bude potlesk. A tohle mě vždycky krásně na to navedlo, protože když jsem potom zaslechl tu ovační euforickou reakci, tak jsem říkal, sakra, opravdu to bylo. Takže ten kameraman mě na tohle to místo upozornil. A smích legendárního kameramana Martina Horiny jste někdy slyšel? Jo, to je velmi borácí vysmích. Ono těch případů je hodně. V poslední době vystupuje takový ten jeden pán, jehož jméno jsem teď úspěšně zapomněl, taky režíruje a píše. Patrick Tak. Patrick Hartl, jo, kterého jsem měl možnost vidět u Karla Šípa jednou v televizi a to je teda zážitek. Jo. Ale takovou máme i produkční na provázku, ta ho možná ještě překoná a to jsou typy smíchů, které vám opravdu vyrazí dech. My jsme kdysi měli takového diváka na provázku, ještě hráli jsme v Pardubicích a on seděl v první řadě a my jsme spustili prvních pět, šest replik a vozoval se něco neuvěřitelného. Já to ani nemůžu předvést, jako, protože by praskl mikrofon jeho membrána, ale to nás vždycky uklidnilo a řekli jsme, máme to v pytli, je tady a začali jsme mu říkat kropenka, jako podle té slepice, která se podobným způsobem projevovala. A jednou jsme tam přijeli a Kropenka seděl jako vždy v první řadě, už byl natěšený a my jsme taky byli natěšený, řekli jsme pár replik, Kropenka udělal zařval, jo, a vedle se dělá taková paní a udělala na něj něho... A on takhle zmlkl a už se neprojevil až do konce představení. Pak jsem několik let ho neviděl, neslyšel jsem jeho smích, Až jsem přijel do Vídně, hráli jsme pro krajany, já jsem řekl prvních pět vět a zařvalo prostě z hlediště této burácení, prostě ze smích to a říkám, tady je někde kropenka. A on říká, ano, jsem tady, já jsem se rozvedl, přestěhoval do Vídně a už zase se můžu smát, což bylo krásný. Jako jo. Posloucháte dopolední radiožurnál, mluvím s hercem panem Miroslavem Donutilem. Je pravda, že můžete Simoně Stašové říkat moje druhá stará? Ano protože já jsem se jí na to neptal, ale já jsem mi tak prostě začal říkat, protože jsme se toho spolu nahráli hodně a pevně věřím, že nás třeba ještě něco takového potká. Opravdu ona byla mojí velmi častou partnerkou. Vlastně bych řekl, že to začalo pelíšky a pak to pokračovalo v tom mém cyklu 3 plus 1, kdy se tam objevila asi třikrát jako moje partnerka a tak jsme si to vždycky užívali, no tím pádem zase má to riziko, já jsem vyfasoval druhou tchýni, že jo. A to je, to, pozor, to není jen tak, to není, to není, jen tak nějaká tchyně, to zase pardon, jako jo, a ta je velmi čiperná, jako, ale už to taky přijala, a už když mě volá, tak tady je tvoje druhá tchyně, nazdar, jak se máš v padouchu, jo. No je skvělá, prostě v těchto letech mít takovou energii, takový náboj, myslím si, že to, je, to se Zelenkovi hrozně povedlo, že pro ní vymyslel ten film Nesmrtelná teta, jo? to je, to je přesně ono. Simona o vás říká, že máte velký talent být kamarád. Když budu kamarádka Miroslava Donutila, jak to bude vypadat? Budeme si každý týden třeba volat, nebo budeme k sobě jezdit na chatu, nebo jak to bude fungovat? Možné je obojí, ale není to znakem dobrého kamarádství, jo, protože s někým se třeba nevidím 5-6 let, a pořád jsme vynikající kamarádi. A s někým se naopak vidím obden a nestane se to. Ale většina mých kamarádů se se mnou vídá poměrně často. Zaplať pámů, těch kamarádů není málo, ale není jich ani mnoho. A ti, co jsou mými kamarády, tak těch si nesmírně považuju, protože kamarádství to je velmi cená záležitost. A to, že spolu občas jsme, jak říkáte, na chatě, anebo že si voláme, to je jenom průvodní znak, ale to, že se potřebujeme třeba v určitý moment, kdy ten druhý vycítí, že to potřebuješ, že prostě zrovna v tu chvíli jako máš potřebu ho mít u sebe nebo si s ním něco sdělit nebo někam jet, to je ten nejkrásnější znak toho kamarádství. Vlastně mám kamaráda, který, kdybych teď vzval, vzal telefon a zavolal, nemůžu dojít na vrátnici tady z té televize, tak on sedne v Brně do auta a pojede pro mě. A to je něco, co je tak výjimečného, že o sobě víme. To kdybych zavolal kamarádovi, který žije v Košicích, on jsem přijel letadlem. Prostě to je něco, co já bych udělal i taky. Jo? Prostě kdyby mě zavolal, potřebuju, abys tady teďka byl, ale toho nikdo z nás nikdy nezneužívá, protože jsme kamarádi. Učil vás někdy někdo vyprávět historky? To je otázka života a vlastně těch, kteří vás obklopují. Já jsem dost často jezdíval s tatínkem na Vranovskou přehradu a tam byli jeho kamarádi a můj strejda, Karel, a všichni chodili chytat ryby a já jsem chytal nástražní rybky a oni chytali ty dravce a večer se sedlo petrolejka, svíčka a vyprávělo se. Samozřejmě se prášilo, jak velký ryby kam propluli, jak, jak, jak vytáhla, co udělal sousedce a co tam na Tohleto. A to, já jsem to poslouchal s otevřenou pusou, bylo mě 12, jo, a říkal jsem si, že bych zkusil taky něco do toho, tak jako přidat k dobru, ale co těm chlapům, jo. A pak jsem to jednou zkusil, a řekl jsem nějakou banální příhodu a oni se zasmáli, a já jsem říkal, Hrgo, na to funguje. Mm. Jo. A tak to ve mně tak jako začalo narůstat a bobtnat ta touha něco někomu vyprávět, až jsme začali jezdit na ty zájezdy s tím provázkem a viděl jsem jednoho chlapa, který velel o Stravským horníkům ve vedlejším autobusu a na hranicích jim dávali instruktaž o tom, jak se chovat před těmi celníkama, protože oni budou nepříjemní a budete muset, a vyprávěli nějaký příběh na to téma, co se komu stalo a tak. A mně to přišlo ohromně zábavný a tak jsem začal chodit k tomu mikrofonu v tom autobusu vždycky a začal tam vyprávět nejprve jazykem ostrávským a potom i normálním už různé příběhy a vzadu za mnou to borá smíchy A na tu dobu všichni rádi vzpomínáme a já jsem v tu chvíli nabyl dojmu, že to je cesta, že je to určitý krásný dar vyprávět lidem příběhy a když vidíte tu odezvu, tak jste za to odměněn. A tak mě to k tomu vedlo, ale pořád jsem nevěděl jak. Až jsem přijel za Zdenkem jsem naším režisérem z provázku, který tou dobou žil ve Švýcarsku a on mi řekl, dělej van man show. A já na něho koukal a říkám, a co to je? Já vůbec o tom nemám Tak mi to vysvětlil, že se tam spousta lidí takhle živí a že to je výborný a že bych to měl se naučit. No tak jsem to vyzkoušel ve Viole a pak ve velkých sálech a v ještě větších sálech a pak v televizi a v rádiu a na, na CDčkách a tak dále. A Otcem a druhým člověkem, který za všechno může této myšlenky, byl Karel Wagner, protože ten, když mě viděl ve Viole, řekl, to musíme natočit tohle. To bude zajímat celý národ. A říkám, prosím tě, moje příběhy ze školy, koho to bude zajímat. Jako... No, tak když mě potom telefonoval za 14 dní říkal, tak víš, kolik to zajímalo lidí? Říkám, no, nevím, no. Prodal jsem 250 tisíc kusů tvých CDček. Říkám, ty bláho, to fakt, jako jo. Vůbec mě to nedocházelo v té době, ale asi se to do té doby přesně trfilo, protože to tenkrát zaznamenalo velikánský úspěch. No, a bylo to, najednou se z toho stalo vlastně doplnění mé herecké profese o něco zvláštního, o vypravěctví. Oni sice měli tendenci, nebo vlastně tenkrát jiná kategorie, při vyhlašování TT nebyla bavič. Jo. Bavič, no. Spousta kolegů se vůči tomu stavila velmi negativně a jako i mě to nedělalo moc velkou radost, že jsem bavič, ale tak to tak nazvali. A dokonce jsem za to dostal jedno z těch mnoha zrcadílek, že jsem zabaviče, no tak je třeba brát to s radostí. Kdo byl první stand-up komik v Česku? Vlasta Burian, Menší? Horníček? Já si ne, nedokážu uvědomit, jestli to byly tihle pánové. Například říkal se, pan Verich jednou řekl, že plachta je daleko lepší v hospodě, jak na jevišti. Jo? že kdyby ho měli možnost lidi slyšet, co vypráví hospodě a všichni se řežou smíchy, že by to bylo pro lidi velmi překvapivý. Jestli Vlasta Burian, ale mám pocit, že potom v tom pozdějším období, kdy už moc nemohl pracovat, tak jezdil po těch strádách a vyprávěl tam. Ale jak, to nevím, že u toho jsem nebyl. Za to o to víc jsem poslouchal pana Menšíka a velmi jsem stejně jako celý národ obdivoval ty jeho neuvěřitelné příhody které si zhusta vymýšlel, ale krásně, protože, jak říkal, pravda je v historii jen pro slaboduché, tak jako to, mě, to, mě, tak jako strašně jako inspirovalo stejně jako můj pedagog na škole na jamu herecké improvizace, pan Horníček, který tenkrát vedl své vynikající hovory H a učil nás vždycky takové krásné metodě, když se vás někdo zeptá, co je to emancipace třeba, jo? V těch otázkách. A vy si s tím nevíte rady. No, řeknete, to je úžasné. Ale co pak emancipace, ale exhalace, to jsou věci, když ty plyny, jo, a jdete jinam prostě, jo, to jako vůbec si s tím nelámte hlavu, neodpovídejte na tu otázku, jděte jinam a musíte si najít vtipnou odpověď, která má pointu. To je důležitý, no, najít si e, příběh, e, který musíte zakončit pointou. vždy se každému podaří příběh zakončit pointou a pak se to prostě nesetká s úspěchem, no. Já přidám pár dotazů našich posluchačů ze svého Facebooku. Je tady otázka, jestli jste někdy sám sobě protivný a jestli s tím umíte bojovat? Já jsem sám, sám sobě byl dlouho protivný tím, kolik jsem vážil. A moje žena mě neustále na to upozorňovala a říkala, že je to jenom v tobě. když si prostě přemluv a udělej něco se svojí figurou. A přišla taková nabídka na jeden film. Který možná je jeden z těch projektů, které vypadaly velmi slibně, ale realizovány nebudou, nebo je bude realizovat někdo jiný bez mne. Mluvím o postavě Gustava Husáka. A režisér mi tenkrát řekl: Ale potřebuju, abys tak 10-15 kg zhodil. No, co se řekne hezky. Ale já jsem šel za tím panem doktorem, takovým, co se zaobírá tou výživou, a, a on mě dal takový jednoduchý mustr, a já jsem za tři měsíce sundal dolů 15 kilo. Jo? A to je tak povznášející pocit, jo? že najednou se máte trošku raději. Jo? Když se podíváte ráno do toho zrcadla a říkáte si, Jarko, pupek zmizel, to je dobrý. Jo? A já jsem to dokázal. Jo? Tak všichni, ty bláho, ty jsi schodil. Až mě jedna kolegyně Herečka potkala v Ostravě, jak vycházím z hotelu a říkala, já jsem původně to nechtěla ani říkat, že to víš v našem věku, to už, když někdo takhle zhubne, tak je to těsně před smrtí. Takže, jako, ale, ale ty jsi zhubl. A říkám, jo, já jsem zhubl, jsem těsně před smrtí, máš obojím pravdu. No. <těk> <těk> Mám tady ještě otázku od Libora Kozáka. Jestli pád v dědictví, když přivezl Bohuše taxíkem domů, byl ve scénáři, anebo Miroslav Donutil fakt spadl? Pamatujete si na to ještě? jedna z nejčastějších otázek, kterou dostávám, tak. vztahující se k tomuto filmu. Pravda je jednoduchá. Ten den naprošilo. A já měl kožený e, boty s koženýma podrážkami. A když jsem vystoupil z auta, tak mě ty kožený podrážky na té mokré trávě podklouzly a já jsem dal tu čuňu. A, a Věra Chytilová byla báječná režisérka a e, řekla, stop, to bylo krásný čoveče, udělej to ještě jednou. Jo? Tak jsem to opakoval pětkrát. A tehdy Bolek pronesl první chválu na moji adresu, řekl, že je že, že, že geniální herec, to bych nedokázal zopakovat ani omylem. Jo. A jako bylo to půvabný v tom, že ta věra skutečně pěla na tom, abych to zopakoval a já jsem to zopakoval a dokonce brala, myslím, až čtvrtou klapku, která se jí teprve definitivně líbila, jakože to je vana, takhle to necháme. No. E, Ivo Apfel, <těk> pořád ještě pytlačí? Je tady napsáno v závorce chytání ryb. Vy nemáte známku? Já jsem pytlačil jako malý kluk, Aha. Eh, snad asi dvakrát v životě, ale jinak díky tátovi jsem byl veden ke spořádanému eh, lovu ryb, vždycky s rybářským lístkem a tak je tomu do Takže po z pytlačení, jako měl třeba Ota Pavel, kterého s takovou láskou čtu, ať tu hojí ve viole, tu jsem nikdy pořádně nepocítil, protože jako klukovi mě to bylo totálně jedno. Přišli jsme u nás na Vysočině s klukama k rybníku a tam jsme chytali, co se chytlo, co se chytlo. A dokonce jednou nás čapnul i po rybnej. A oni ty kluci na ty Vysoční mají velkou sílu. Oni tam byli odkojení tou tě, tě, těžkou prací a on říkal, občanské průkazy, ten po a to v noci, jo? a ten jeden můj kamarád z té Vysočiny mu říkal, nech nás být. Oni tam tak jako pomaličku a on nás nenechal být a když asi po třetí vyžadoval ten občanský průkaz, tak ten můj kamarád Milan ho vzal, nazví ho nad hlavu a hodil ho tři metry do rybníka. A on vynořil se z toho rybníka a říkal, já vás udám. Měl jsi nás nechat být. a šli jsme. Ale to už nám bylo víc. To je pravda, že jsem tenkrát šel s těma klukama k tomu rybníku tak jako dobrovolně a s radostí, že se v noci posadíme k vodě a budeme chytat Cizí ryby, které budeme pouštět, protože nám dělala radost jenom to posezení a to chytání. Ale jinak s pytlačením moc zkušeností nemám. Mám poslední otázku, kterou vlastně v mých očích omilostnil Marek Eben, protože mně vždycky připadala otázka, a co jinak, vlastně strašně hloupá, protože jsem si říkala, tak ten moderátor už neví, kam by co by. Ale vlastně dává tomu hostovi možnost odpovědět na to, o čem by rád mluvil, jenom ten moderátor se na to nezeptá. Takže co jinak? A na to je úplně jednoduchá věta a odpověď. Ono tak. <sík> <laughs> Miroslav Donutil byl dneska hostem radiožurnálu. Všechno nejlepší k nadcházejícímu jubileu. Děkuju za váš čas, za váš úsměv a ať se vám daří. Já taky děkuji za váš čas, taky děkuju za to pozvání a za úsměv poděkovat nemohu, nebo že nevidím. <laughs> Lucie Výborná od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.